Rok 2013 byl zajímavý z řady pohledů, jednak se nám podařilo připravit prostor kampusu pro další rozvoj, jednak jsme stabilizovali, řekněme, studijní obory, studijní programy na univerzitě. Zjistili jsme, že i zájem studentů o studium na naší univerzitě trvá, že máme více zájemců, než jsme schopni přijmout. A podařilo se nám zvýšit vědecko-výzkumný potenciál naší univerzity, což lze kvantitativně měřit takzvanými RIVovými body, počtem publikací a podobně. Zároveň jsme ještě otevřeli, nebo připravili k otevření výdejnu jídel v kampusu. V 2014 bude dokončena rekonstrukce objektů F1, F2 a výstavba objektu F3, to znamená areál pro filozofickou fakultu. V roce 2014 by tento areál měl být zprovozněn. A vedle toho samozřejmě je pro nás extrémně důležitým úkolem úspěšně projít akreditačním procesem, který vlastně se týká většiny oborů na univerzitě.